Ústí nad Labem, jsme tady na světovém poháři a máme tu takovou hezkou čest zapřát naší nejbáječnější trénerce všechno nej k jejím, kolik má, čtyři, ty vole, ale mám čtyři, nevadí, všechno nej, hezčí to je ještě málo, ale v pohodě, v pohodě. Tak tady pořadu. Všechno nejlepší, Andy. Všechno nejlepší. Jo, já jsem nejlepší. Všechno nejsám lepší. Slavě prostě na plno, prostě dvíháme nohy, úplně všechno na maximum, dvíháme nohy. Hej, Andy má národ. Já jej musím zavolat. Okay, koko, 09, 05, 8 něco, 0,25. Zvoní. Ona mi to nebere. Odkazovat! 3, 4, všetko najlepšie! Voláť bubka z bubky! Čau Andy, kebyš chcela vedieť, tak už máš 480 mesícu. Takže bacha na to. Čau. Čau. Ja ti chcem zaželať všetko najlepšie k narodkám a my takto spolu snívame o tom, ako raz aj Frank bude s nami tancovať v tej našej formačke, takže sa chystaj na nového tanečníka a my tu spolu budeme snívať ešte. Všetko najlepšie ti želáme obidvaja. Dobré ránko! Let's celebrate. There's a party going on right now.
a dedication.